Zdarec lidi, tady Viní a vítám vás u dalšího dílu Metal Space série ze hry Cities Skylines a konkrétně naše mocity. Tak, před tímhle dílem se opět uskutečnil jeden livestream, takže v popisku videa najdete jeho záznam, můžete se podívat, co vzniklo. Postavili jsme to docela hodně. Právě koukáme na naši čtvrť s naší bankou, Commerzbank, kterou právě přejmenuju na nápad, který se mi slíbil v komentářích, a je to Babiš Tower. Ještě tam byla Úsvit, ano, ale to se mi nelíbilo, mě se prostě líbí jenom Babiš Tower, takže tohle je náš Babiš Tower. A napsali jste mě jméno pro čtvrť, takže to si budu muset vymyslet sám a už jsem o tom trochu přemýšlel a došel jsem na to, že se to bude jmenovat následovně, já to tady jenom obarvím. Tak samozřejmě tady bude tady ten Babiš Tower. A tak dáme i elektrárnu. Dáme i elektrárnu, tady tyhle kanceláře k tomu. Tak, krásně. A jmenovat se to teda bude... Bude jmenovat teda u dálkového ovladače. Ovladače. Tak, krása. Protože v komentářích jste mě psali, ať to pomenuju dálkový ovladač, protože tak trochu vypadá. Měli jste určitě pravdu, ale Babiš Tower se mi líbila víc, takže aspoň dálkový ovladač bude čtvrť, takže doufám, že se bude líbit. Tak dám tady nějaké vyhlášky. Na to stojí peníze, ale... Ale my si ty peníze potom vybereme třeba takhle. Tímhle způsobem, že zdaníme obchody, kterých tady už teďka je celá dost. Tak, další pojmenování, máme čističku. Po jednom z diváků, který má vždycky nejvíc nápadů na mém kanále, takže tímhle zdravím fandovce. Tak, ta čistička se jmenuje Konec Kristových hovínek, ta ne. Pápa hovinka, ta je čistička odpadních vod, je prázdná, takže fandovcová šílená pračka. Tak ještě jednou děkuji za všechny nápady, který píšeš, ty je docela dobrý provoz. Jinak koukal jsem se na silnice a zatím naše město fakt drží, je mnohem na tom líp jak to první a... No, ne, to je v pohodě. Furt v pohodě, nikdy nevidím nějaký super velký. A jinak vypl jsem mod, který mě automaticky vyprazňoval skládky, protože si jich se chci zbavit a... A mě to po každý, když si skládka byla prázdná, tak by se začal plnit, takže... Takže celá nevýhoda, hele, ten už je půjde prázdný. Takže tebe můžeme zlikvidovat. Co tady máme, obchody? Obchody by nemuselo vodit trocha hluku tady z recyklačního válu. Takže se dáme recyklaci. Tak, tohle si vyplníme krásně novýma obchodama, super. Hnedka mám trochu to město ekologičtější. A poslední pojmenovávání, dneska jich teda bylo málo. No, všichni jste psali k té bance, takže jsem musel vydat jenom jedno a zbylo málo pojmenování. Co tady je? Proč je tak hrozná silnice? Bup. Semafory samozřejmě nechceme. Tak to vypadá něco líp. Tak a... Poslední teda pojmenování je celebrita, takže se jedeme nějakýho pána. Nebo kluka. Vzdělaný senior, jo, třeba. Bude to Bender. Celým jménem Bender Bending Rodriguez. Kdo nezná, je to postava ze seriálu, z animovaného seriálu Futurama. A kdo nezná, tak určitě doporučuji se podívat, protože Futurami jsem před pár lety strávil hodně pěkných chvil, takže určitě super seriál a krásná postava, jsem rád, že ji máme v svém městě. Jsem zvědavý, jestli ještě nějakou celebritu narazíme, až budeme klikat na nějaký lidi. A v dnešním díle se teda pustíme do normálně našeho stavění. Jo, tady je třeba nová čtvrť Prstíkov, kterou jsem udělal na streamu. Jo, taky prostě jednoduchý ulice, udělal jsem tady takový krásný obloučky a vám to připadalo jako prsty, takže jsem to pojmenoval Prstíkov podle diváku na streamu. Ještě jednou říkám, že odkaz na stream, na záznam streamu bude v popisku videa, takže se k ní můžete podívat. A rozhodl se zastavit tady tuhle čtvrť. Co to tady je? To je úrodná půda? Fakt, že úrodná půda mi to zastaví obchody, no nevadí.
Koukám, že město má velkou poptávku po komerční zóně, a to takhle pauznu, protože mám už strašně moc peněz a strašně furt vydělávám a umírají mě lidi stářím, než já něco postavím. A rozhodl jsem se teda postavit tady nějaký obchody a vyplníme teda tady tuhle plochu. Takže spojíme tady u dálkového ovladače čtvrť tady s bezejmenou. A jdeme teda na to. Tak, když mě sekla trochu myš. Za tlačítko nahrávání. A jak my to uděláme? Uděláme to nějak zajímavě. Že tady jsou všude tyhle silnice, takže použijeme tyhle. 90 stupňů. Tak, to je dobrý začátek. Tak, tohle by klidně mohlo být taky takhle. Ale já bych chtěl obět tady tu banku nějak hezky. Ale ono to nepůjde, protože tady je... Já to prostě nedokážu propojit. Takže bych to nechal takhle. Tak, ještě jinak teda. Ne, vypadá divně. No nic, tak zkusíme to nějak obět z jedné strany. Tady to taky nepůjde. Tak, tady nám to půjde. Tohle si uděláme. Tak, tu silnici zatočíme, zkusíme jak takhle aspoň. Ještě kousíček. Tak. Tak, hele. Ale s engineeringem nám teda aspoň takhle trochu stočit. Hele, to nevypadá špatně. To nevypadá špatně. Takhle necháme, to skoro vypadá, jak by to vedlo k tomu parkovišti, takže to bude asi takhle. Ještě, že ty mody existují teda. Tak, tohle se určitě může propojit. Tohle taky. Tak, engineering nám tady taky s tím trošku bojuje. No přemýšlím, že to možná ani nepropojíme, možná to necháme jenom takhle. A nebo takhle úplně šíleně. A já to nevypadá tak špatně, to asi necháme. A ještě bych chtěl určitě udělat nějakou odbočku tady. To vypadá dost zajímavě teda. Možná by to mohlo vypadat takhle nějak. A jsme skoro hotovi teda. Já si myslím, že to takhle mohlo nějak fungovat. Teď přemýšlím, jestli tady tohle neuděláme silnější silnic. Ale tak to můžeme doopravit později, takže to asi tím nechám tak, jak to je. Koukám, tady tuhle bychom mohli vytunit a ti vypadá líp. Přece jenom trochu víc zeleně. Zelené nikdy neškodí, to je krásná barva. Tyjo, tohle vypadá zajímavě. Nevadí, ale potřebujeme obchody, takže začneme obchodovat. Tady určitě chci kolem tady té hlavní silnice, takhle ty čtyři. Prostě velký. Tak, s tím, že na kraji teda budou menší. A i tady v tom okolí té Commerzbanky. Tak, šup. Tak, tady bude taky velký. Když tady by taky mohly být ty velký.
Tak. Teďka si vezmeme tohle. Tohle trošku upravíme. Tak, možná si hodíme nějaký kanceláře, třeba takhle na kraji jenom. K dálnici. Možná bychom mohli udělat protihlukovou dálnici, aby tady nebyl tolik hluku. Snad nám to tady pomůže. Tak to tady děláme celý teda, ať už to máme komplet. Takhle krásně. Tak, super. A tady taky klidně můžou být kancly. Tak a na kuráču asi ne, protože tady nám to zpomalovalo provoz. I když jo, zatím to tady dáme, ještě potom zboříme. A to asi všechno, tyjo. Možná to můžeme pustit. Voda tu je, ne teda úplně všude, takže tady to protáhneme trošku. Až pod dálnici. Doufám, že to nenačkne nějakýma plynama z aut. Tak obchody už se staví, protože po těch je celá velká poptávka. Dokonce střední poptávka. Tak, tady se něco zbořilo, to bude asi ty, co jsme odstranili. Tak, tady na to tím roste, možná by tady měl nějaký park. Někam by se náměstí s piknikovými stoly. Tak moment, tady budou ty já si tady zkusím napočítat nějak. Jo, tady budou ty čtyři velký. To náměstíčko, já bych to chtěl na ležáka, nevím proč to nejde otočit. Tak, takhle to určitě nebude. Peněz máme dost, takže si to můžu dovolit tady takovýhle faux pas. Nebo takhle to postavíme. To nevypadá úplně nejhůř. Možná nějakou cestičku to můžeme vymyslet. Třeba takhle. Tak, a to nejpadá úplně nejhůř. Ještě tady byla určitě nějaká cestička. Tak, super, vypadá to, že to je propojený. Snad tady ani nějaký člověk půjde. Jo, tady mě zmizelo označení obchodu teda. To vrátíme. Tak, zatím to krásně roste. Takže na to vypadá na poptávku po obytných zónách. Takže možná všem přemýšlet, kam to lupnem. Ty, ale vypadá dobře. Některé ty výtvory těch lidí v tom workshopu jsou opravdu hodně povedený, tohle patří mezi ně. Jinak na streamu jsem ještě postavil takovou pěknou kouli. Tady, to je taky další výtvor, to dostal kocka nějaký ocenění přímo od Colossal Order. No, nevypadá možná nejlíp, protože já nemám úplně nejvyšší grafiku, už mám, já už hraju skoro na nejnižší, protože můj kompl už to přestává trošku dávat, mám sice vysoké rozlišení, ale... Aha. Koukám, že nehraju úplně na špatný. Zkusíme teda tady trošku zvýšit nastavení. Tak, uvidíme co za to FPSka. Kolem 40-50, to je furt dobrý. Jo, je to prostě země koule, taková speciální socha, je to zároveň udělaný jako park, tak jsem tady kolem prostě taková malou čtvrť. Která tady zatím... Proč tady nikdo nebydlí? No, teďka se nám to trochu zasekalo. Teďka testuju FPSka, jak to vypadá. Tím se stabilně. Tak, co naše nová čtvrť? Která je bezejmená a vy samozřejmě dokumentů můžete psat její názvy, já to takhle označím.
Tak, trošku se mi to zasekává, takže možná trochu zase snížím to nastavení. Tak. A tak chvíle soustředění. Tak. Dobrý. A tohle se to vybarví, to už je jednoduchý, to už zvládnu já. Tak, takže můžete psát do komentářů název pro tuhle novou čtvrť, víceméně obchodní, když se na to podíváme, jo, to jsou sami obchody a pár kanceláří, takže klidně pište. A co to tady je? Jo. Vypneme všechny semafory tady naším speciálním modem, super. Tady všude jsem vytvořil, teďka semafory teďka zmizely. Parádička. Tak, doprava nám to krásně tady zvládá. Událkové ovladače. Tak, co vy tady, když se nestěhujete, měli jste tolik, chtěli jste tolik, tyjo, zón a najednou... Já jsem postavil moc velkou, tak, co tady? Tady máme obytný, takže tady klidně můžeme hodit nějaký. Tak, můžete se stěhovat. Kucí ušatí. Ale už tady něco roste. Teďka vedle základní školy. Rezidence Crescent. Nebo tak nějak. Parkoviště samozřejmě vzadu. Jakoby si říkal, abych tady postavil silnic. Krásná růžová barvička, dokonce i reklama na střeše. Solární panely, ty jsou chytří lidi, ty. A i vyrábí elektriku tady, nevím co to je. Nějaký pódium. To je možná nějaký udělávátko na ochlazení vody nebo na ohřátí vody třeba. Tady mají dokonce pěkný schodiště, nějaký bezpečností, asi požární. To stojí na straně a i na druhé. Jinak plánuju, že si postavím nějaký asset, svůj, jakože nějakou budovu, nějaký svůj model, zkusím to. Zkoušel jsem to tím jednou, moc mi to nešlo, ale chci to udělat, protože to je achievement. Takže se možná dočkáte brzo dílu s tím, jak tvořím nějaký svůj vlastní paralák nebo něco takovýho. Snad to nějak zvládnu. Ještě napiš do komentářů, jestli chcete vidět na kameře, nebo jestli chcete vidět ten hotový výtvor. Takže klidně napište, dejte vědět vaše názory a komentáře. To vypadá taky pěkně. A pořád přemýšlím o tom, že bych začal dělat novou sérii s evropským tématem, takže klidně taky se k tomu vyjádřete. Jestli byste měli zájem. Tady ty americký, nebo co to je, ty stavy taky právě moc pěkně, ale Evropa je Evropa, co si budem nalhávat. Tak, koukám, že tady máme hromadu místa na stromky, takže tady nějaký plácneme. Hodíme si a i pořádnou paletu. A se s tím nemusíme, tak má to tady krásně zeleno. To stejný tady, tarik. Tady to trochu odlučníme stromkama. Pup, pup, pup. Skvělý mod, tyjo, tady i kolem trati můžeme házet nějaký stromky. Tady do středu. Tak, krása. Ani to by si nestálo moc peněz. Tak, se podíváme, a teď my můžeme uměle vytvořit tady máme zalesněný prostor a udělat tam normálně ten průmysl lesnický, zajímavý. Tak přemýšlel předtím, než jsem začal natáčet, že bych udělal něco s tím, ale asi to nechám na příští díl. V tomhle díle jsme se teda pustili do stavění moje klasické čtvrtí. Tak, co to chcete? Obytnou zónu. Tak, tady máme furt problémy s těmi zaměstnancemi, takže bychom možná mohli udělat nějakou obytnou zónu někde tady. To tady nějak propojit. Nějak fíkaně. S nějakou pěknou zatáčkou.
Nebo to zkusit z druhé strany třeba nějak. No, vypadá o něco líp. Maybe, maybe. Tak, jak je tady s tím hlukem? Docela dost, jo. No, teď už chci rovinku. Ještě kousíček dál. Super. Tak, uděláme tady teda hodně obytný a jestli bude vadit ten hluk, tak je potom nějak předěláme na kanceláře nebo nějaký obchod. Tím to necháme teda takhle. Voda by tu měla být, ne všude koukám. Takže tak. Jak jsme to s parkama tady, hele. No a koukám, že nic extra, tak možná bychom tady mohli přihodit třeba nějaký skate park. Tak tady klidně hodně nějaký plácek, aby si tady mohli zahrát basket. Tak tady se trochu upgradeuje. Basket hnedka vedle pole? Ne, to asi ne. Spíš tady někde bych to nějak chtěl protáhnout. Postavíme tady basketbalové hřiště, to není basket. Tohle vypadá jako basket. Tak, co vy na to, lidičky, moji milí? Tak, to vypadá líp. Co tady? Tady se mi to taky nelíbí, takže tady nějaký něco přidáme. Takže takhle nějak. A dáme si asi nějaký parčík. Park se skákacím hradem. To vypadá jak. No to vypadá to zajímavě. Tady postavíme schválně nějaký domečky malinký. Když ten stožár s tou elektřinou tady není zrovna nejlepší. Jak jsme na tom s tou elektrikou, když to propojím tady s tím solárním panelem. Tak by tady musel vypadat vůbec marně. Krása. Uvidíme, jestli se někdo nastěhuje. Voda tu je, takže klidně možo, když budou chtít. Tak tohle můžu zavřít. City Vitals. A to vypadá, protože tady nám to nějak trochu hapruje. Takže to zavřeme. Tak tady mám taky obří paneláky, tyjo. Kriminalita, hele. Policajty my zastavíme, že? No, tady nejsou široko daleko žádný policajti. A nic takové v městě málo. On tady v té hře nějak ta kriminalita prostě nefunguje. Nebo nevím, co se děje, ale určitě bychom tady mohli postavit třeba tu aspoň jednu malou policejní stanici. Někde tady třeba bokem. A pokryt tady docela velkou část města. Mělo by to trochu zesvětlit tady ty paneláky. A už je jedno policejní auto. Jede přímo k těm velkým panelákům. Tak, už to trochu vysvětluje. Přece jen to vypadá trochu líp, ale tady už se nám někdo stěhuje. A nevím proč, ale nějak se mi to tady líbí, takže se tady asi přemenu podle sebe a bude to tady v jinýho rezidence. Je mi jasný, že vedle toho vlaku asi tady nebude zrovna největší
Ticho. Tím vlastně vlaky ještě moc nevyužíváme v tomhle městě, pokud vůbec. Takže tady zatím zeje prázdnotou. Tak, v mým domě žije jeden dospívající a dva dospělí. A už se mi tady stěhují sousedi. Tak, tady mám teďka park vedle, tady, ale byl jsem křiže dětské vlastně do toho, no, tak. Už se stalo bohužel. nevadí. Tak. Požadavky jsou nízký, máme skoro 60 000 obyvatel. 65 000 vlastně budeme skoupit celou mapu. A odemčím se na památky, což tak dobře, můžeme postavit fůzní elektrárnu, kterou jsme odemčili v minulém městě, v našem mini downtownu. A co mě přivádí k myšlence, že já bych vlastně mohl zkusit udělat nějaký... Odemčit... Naplnit 3 zařízení hřbitov. Ty jsem nenaplnil kvůli tomu, že se mi to automaticky vyčerpává, ale myslím, že hřbitovy máme. Jak jsme na tom? Jeden hřbitov, druhý hřbitov a... Já postavím třetí hřbitov někde tady. Takhle krásně. A... Prostě nechám se naplnit. Doufám, že teda nebudu stíhat ty krematoria pálit rychleji si mrtvoly, že se budou plnit do hřbitovů. A splní mi další bod. Tady do těch náměstí mrtvých. Zajímavě. Tady mám náměstí chorých. Průměrně zdraví občanů po 20%, no to asi v tomhle městě nedám, to by tady... To možná zkusím nějaký další město, nějakým dalším. Tak úroveň 2. Tady máme všechno, koukám. Úroveň 3, tady nám chybí... Soudní budova, to co jsme se snažili v našem jiném townu. Kriminalitu jsme dostali přes 50%, ale nevydrželi jsme to, myslím, jenom 3 týdny. Bylo to hodně těžký a pak jsme se to z toho strašně dlouho dostávali. Kdo si pamatuje, tak si určitě můžu podívat na tu druhou sérii, kterou jsem točil, nebo točím ze Cities. Tak, 4. úroveň. Ordinace pro boj s depresí. Nezaměstnanost přes 50%. To znamená postavit hromadu v tyjo... Tyjo, nevím, jak žádná nezaměstnanost, víceméně. No to je tak s tou kriminalitou, koukám taky po 5 týdnů, to bude taky asi hodně těžký, hodně hard. Tak obchodní park, to si myslím, že zvládneme, až budeme nějaký velký město, tak určitě 20 000 čtverců komerční zóny, to určitě bude. Tak, velká knihovna, 7 zařízení univerzita, to myslím taky půjde, až udržováno po 10 týdnů. No tak jak mi na to postavím, tak to 10 týdnů, to bude easy, to půjde. Tak, výstaviště máme, věž vysokých úroků máme. Tady je to kanceláře servisních služeb. A to se stavují obyčejně nějaký ty policie, hasiči a tak dále, to se možná taky brzo doplní. Školy asi taky. Tak, tady nám chybí muzeum moderního umění. A to už skoro máme, to bychom taky si brzo naplní samo od sebe. Katedrála hojnosti. 23 z 30, to taky se nějak půjde časem. A to je maximum, aha, tak to půjde, tak nějaký budovy se odmůžou sami, který bude tady těžší udělat, ale... Myslím, že když budeme nějaké menší město, tak to půjde, ta kriminalita s tou nemocí, nebo s tím zdravým občanům. Tady to vypadá jako krásná slepá ulička. S naší rezidencí. A koukám, že čas se nám už nachýlil ke konci epizody, takže... To budu muset takhle ukončit. Takže doufám, že se vám tahle epizoda líbila. Pokud ano, zapomeňte nechat like nebo odběr. Doufám, že se vyjádříte k těm věcem, který se vás stal. A sice na to, jestli vám natáčí na kameře, to stavění toho paneláku, jakože toho assetu. Prostě toho skinu, nebo jak to říct. Potom samozřejmě čekám nějaký název pro tuhle čtvrť, která se nám krásně zaplnila. To je úžasný. Tady jsou nějaký malý obchůdky. Co to je? Koi fish. To je další reklama. Hele, to vypadá pěkně, ta čtvrť se povedla. A samozřejmě k jiným věcem. K té nové sérii třeba z té evropské scenérie. A tak dále.
A už teda budu zbytečně natahovat, to bude teda pro tuhle chvíli ode mě vše. Doufám, že se vám teda video líbilo a uvidíme se v příštích videích. Nazdár!